milosrdenství svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Drazí farníci, drahá rodino, přátelé, spolubratři kněží, všechny vás srdečně vítám a velmi se raduji, že jste dnes zde tady se mnou. Moudro září a nevadne, snadno ji vidí ti, kdo ji milují, dává se nalézt těmi, kdo ji hledají. Buď veleben Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, protože je tak nesmírně milosrdný, znovu nás zrodil, takže z mrtvých vstáním Ježíše Krista máme živou naději na dědictví, které nepomine, na dědictví skvělé a trvalé. Moji milí, ještě jednou vás tady vítám a jsem rád, že se tady můžeme setkat. Kolikrát jsem v tomhle kostele byl sám, kolikrát jsem v tomhle kostele se jí Pána ptal, jestli má mít touto cestou. A kolikrát jsem mu taky říkal, že bude pro mě hodně těžký, když budu sám. Dnes zažívám velkou radost, že jste tady se mnou vy. Moc vám za to děkuji. Modleme se za našeho novokněze Jendu, kterého Bůh povolal, aby vykonával v církvi kněžskou službu. Jenom kvůli němu, protože prostě jen to je sluníčko.